Takže ahoj, zdravím vás s tímhletím borcem. Je to jeden vlastně z plišáků, které už jste vhodili na ledovou plochu při naší plišácké exibici číslo 2. No a my jsme ty pytle přehrabali, vlastně vybrali jsme ty nejkrásnější, nejčistší, možná i ty největší a právě teď jedeme s tímhletím chlapákem. Kam bychom tak asi jeli? Kam myslíte? Jedeme do Kadaňské nemocnice, jedeme na dětské oddělení a také na LDN-ku. Takže jdeme dělat radost. Přejeme vám krásné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok.